Mě vždycky říkali, ty vole, seženeš si práci v oboru. Uděláš titul, prostě seženeš si práci v oboru. Já říkám, dělo, že jo? Takže jsem šel prostě na Jobs.cz. Jsem tam zadal, že jo, politolog. Plat 25, 30 000 měsíčně. Jo, jsem to tam zadal. Ta stránka mi vyhodila LOL.